Já jsem šel na hřiště a už na mě křičeli šéf. V podstatě byl totálně respektovaný. To mužstvo opravdu mělo svýho ducha. Bez debaty byli nejlepší u nás. Bylo to prostě velký hokejový divadlo. Ty soupeře samozřejmě to trošku i zastraší, že? Když vylezou do této haly. Se bojí, že tady dostanou prostě nakládačku. Hala začala skandovat Šíma krev. A Jarda Šíma do 5 minut někoho rozpáral. Ztratil nervy a v tu chvíli to vzal jak mačetu. Viděl poprvé pokus o zabití člověka. Všichni měli červeno před očima, když přijel Sparta. Tady jsou ty Spartani, dej mi za uši. By Pražáka do hlavy. Jsem dostal do hlavy kusem trubky, to mi jako do zpěvu nebylo. A oni si myslí, že když je to Pražák, takže hned musí být něco jiného než normální člověk. Budeme jenom ta tvrdá železná Sparta. Jak si říkají v Kanadě, hokej byl ve městě. Davový šílenství, prostě lidi natěšení, celá Praha natěšená. Tohle pro mě byly ty nejkrásnější zápasy. Normálně jsem si říkal, ať už dostaneme gól, taky jsme ho dostali, ale to během 5 minut to bylo otočený. Vyhrajeme zápas, jdeme domů slavit. Sparta obhajuje mistrovský titul! Jsem si pro ten pohár dojel jako první. To byla čest za ním stát. Hokej na ledě se v Čechách hraje už 3 sezóny, když se mezi jeho průkopníky hlásí i AC Sparta. Historie se začne psát 6. prosince 1903, v den, kdy tým vedený Jaroslavem Petrákem poprvé prožene zahnutými holemi gumový míč. Zkušenosti sbírají Spartané rychle a už v roce 1906 vládnou domácí elitě. Při vítězství v poháru časopisu Sport a hry zaskočí všechny soupeře, včetně pražské Slávie. Sparta na tom turnaji překvapila nejdříve, rozdrtila ten akademický SK 32-0 a v posledním zápase hráli ze Slaví a to šlo opravdu o pohár. A k naprostému překvapení hokejové Prahy porazila Sparta Slaví 4-3 a získala ten pohár. Hokej si v zimě půjčuje od letních sportů fanoušky i hráče. S hokejkou a bruslemi se tak za rudé barvy bíjí fenomenální tenista Karel Koželuch nebo hvězdný centerforward železné Sparty Karel Pešek Káďa. Život má cenu jenom potud, pokud nad ním vítězí lidská vůle. To už je ale připravena nová generace spartanského hokeje. Tehdejší dva hokejoví dorostenci, jednomu byl 15 a druhému 13, v šatně objevili hokejovou výstroj chudičkou, protože v té době šlo vlastně o pár chráničů a víceméně improvizovaných rukavic a holí. A tak samozřejmě si řekli, že zkusí hokej, protože bruslit chodili a na zamrzlé Vltavě hokej hrávali. Ten 15-letý se jmenoval Jiří Tožička a ten 13-letý se jmenoval Josef Maleček. Ti vlastně jako vytvořili novou hokejovou Spartu. Ve 20. letech Sparta staví nejsilnější tým v zemi. Velké plány ale ze dne na den rozmetá nečekaný zvrat. Hlavní hvězda týmu Josef Maleček odchází do LTC Praha a spolu s ní také další opory. Brankář Peka, Tožička, Buschbauer nebo Josef Král. Nazdar Maleček, Pepiček Malečku, takhle se navazil známostí. To celý klub pocitoval jako velkou křivdu ze strany LTC a velkou zradu ze strany těch hráčů. Pro Spartu to znamenalo téměř zánik a dlouho se s tím nemohla vyrovnat. Exodus hráčů nadlouho změní poměry v českém hokeji. Oslabená Sparta přežije, ale s dynastií LTC se dlouhodobě měřit nemůže. Nejkritičtější roky čekají na klub po válce, kdy jeho krach odvrací až pomoc továrníků vedených Antonínem Janouškem. Historická chvíle. Předseda vlády Gottwald oznamuje lidu, že prezident republiky po bedlivém rozvážení podepsal demisi odstoupivších ministrů. Pokusy reakce o rozvrat našeho politického vývoje byly rázně potlačeny. Nástup komunismu rozmetá zažité pořádky. Z mocného LTC zůstanou po vykonstruovaném procesu s hokejovou reprezentací jen trosky. A tak šéf týmu Vladimír Zábrocký přijme v létě 1950 nabídku ze Sparty, i když právě sestoupila do druhé ligy. Ta Sparta nikdy do té doby byl jako outsider. A právě tímhle přelomem, když vlastně v tom 50. roce to mužstvo nejelo na mistrovství světa, to LTC Praha bylo rozebraný a Zábrocký přešel z toho LTC do Sparty Praha, tak najednou tímto přestupem ta Sparta získala ohromnou image. V tu dobu hrálo ve Spartě spousta mých známých.
A hlavně to byli hoši, kteří byli starší než já. Jako C, Vecko, Hanzlové. To byli hoši, kteří uměli hrát hokej, ale nedovedli se uplatnit jako mužstvo. Doslova přes noc to mužstvo přestavěl a doplnil a naprosto bez debaty byli nejlepší u nás. To byla otázka organizace. Otázka sestavy mužstva a způsob vystupování ve hře. Postup mezi elitu je otázkou jediné sezony. V nejvyšší soutěži ale jakoby se síla oddílu direktivně přejmenovaného na Spartak Sokolovo vytratila. Páté místo je zklamáním, tým ale uvnitř zůstává silný. To starý jádro té Sparty, který dřív byly Ica Hanzl, Honza Hanzl, přišel tam Venca Prchal a mnoho dalších, tak to byli hráči herně velmi silní. Kdybych to zjednodušil, hráli hodně hlavou, byli tvořiví, spolupráce fungovala, byli disciplinovaní. Tomu mužstvu vtiskl systém a řád, sestavil ty řady tak, že to začalo klapat. Každý to cítil, uměl číst tu hru, přizpůsobit se jeden druhýmu. To dneska v hokeji chybí a to dneska neexistuje. Je podle vašeho názoru rozhodčí také člověk? Myslím, že ano. Ale přesto bych byl rád, kdyby diváci po nich neházeli sklenicemi. Byl jsem to já, který dirigoval mužstvo, jakým způsobem bude hrát. Ale nedělili se z toho nějaké velké aféry. Zábrodský byl šéf, byl výborný hráč. On seděl na střídačce, když chtěl jít na led, tak vstal a šel na led. Když chtěl jít z ledu, tak šel z ledu. Když některý hráč udělal chybu, tak ho i poslal z ledu, aby se šel slíknout. A to znamená, že byl absolutně svobodný. Ti hráči navíc ho naprosto respektovali všichni. Takže prostě pro ně jakýkoliv jeho pokyn, to byl prostě jak rozkaz na frontě vojenský. On používal bič a cukr. On věděl, na koho má zakřičet a koho má pochválit. Kdo je nervózní, tak toho pochválil, aby ho dostal nahoru výkonem. A přesně to rozlišoval. V první řadě byl psycholog. No a skutečně a byl nejlepší hráč na ledě, proto ho taky všichni respektovali. Zábrodský se pěkně uvolnil. Prohození pospíšilo na pravé křídlo a 3-1. Protože jsem v celku dělal věci dobře, no tak ty důvěry bylo dost. Samozřejmě někdy se taky stalo, že jsem udělal já špatně. No, ale já jsem to přiznal. Síla Spartaku se naplno ozve v ročníku 1952-53. Do finálové skupiny jde s jedinou porážkou a na mistrovský finish se naladí během uvolněného soustředění v Tatrách. V cestě za titulem už zábrodského mužstvo nezastaví ani série zranění. To bylo veliké dílo Zábrodského, který to tedy jako hráč teda měl na tom lvý podíl, ale především to mužstvo sestavil a skvěle koučoval. Pěkná rána Zábrodského znamená vítězství Sparty ČKD Sokolovo 5-4. Ta Sparta, když získala ten titul, tak to byla ta otázka té týmové spolupráce. Ta spolupráce nebyla nijak organizovaná, ta byla přirozená. To bylo pro nás poměrně lehké vítězství. My jsme byli lepší. Nová výzva pro čerstvé přeborníky republiky nese jméno Rudá hvězda Brno. Klub ministerstva vnitra je rázem největším soupeřem Spartaku, který vyzve v příští bitvě o titul. Celá Štvanice mocně tedy fandila samozřejmě Spartě jednoznačně, ale vyšlo to na Vlásku. Proti Rudé hvězdě jsme dobrý hokej nehráli, ale já myslím, že to bylo tím, že oni byli tak dobrý bruslaři. Sledujeme boj na hranici obrané třetiny Spartaku. Je tam Vlasta Bubník, pravé křídlo prvního útoku Rudé hvězdy a našeho národního mužstva. Pěkně si vede, oklamal protihráče. Nahrává před branku, ale byla tam hůl obránce Spartaku Gůta. Oni byli rychlejší, než jsme byli my. A tím pádem samozřejmě tu rychlost využívali jak v obraně, tak v útoku. Proti útoku Rudé hvězdy.
Je to Vlastimil Bubník, který krásně projíždí, střílí a už je to 1-0 pro Rudou hvězdu. Prohrávali jsme brankou vlastně Bubníka tehdy 1-0, ale měli jsme štěstí a osobně i já, že jsem těsně před koncem vyrovnal na 1-1 a tím jsme se stali mistry republiky. Nerozhodný výsledek 1-1 stačil Spartaku k obhájení třebornického titulu. Zakončení toho mistrovství to bylo zvláštní. Nejenom, že jsme se z toho nějak zvlášť neradovali, my jsme si mysleli, že jsme hráli špatný zápas. Prostě my jsme hráli doma a my jsme měli ten zápas vyhrát. Představení dvojnásobných šampionů na ledě nekončí. Kolektiv, který svůj úspěch postavil na vnitřní soudržnosti a kamarádství, umí prožít i chvíle, kdy se hokej právě nehraje. ČKD to brali hrozně vážně, tu politickou situaci. Kdežto my jsme byli více nebo méně takové mužstvo volnosti. Když se jelo vlakem, dřív byla velká štreka do Brna nebo do Jihlavy, později do Košic, tak někoho z těch starších kluků napadlo, budeme hrát divadlo. Jo. A ty napsali scénář rychle a mladí kluci ty poslali do vlaku, aby přivedli herce. To znamená, že ten život mimo toho ledu, mimo ten trénink, byl ohromně zajímavý. My jsme měli takovou zvyklost, že když jsme dobře skončili zápas, nebo když skončil celý turnaj dobře, tak jsme se bavili po všech stránkách. To bavení neznamenalo, že se pilo, nebo že se hráči nedodržovali životosprávu. To bylo to, že to mužstvo se bavilo jako celek dohromady. Že byla ohromná legrace, když stál Zdeněk Kujčík a najednou jsme se připravovali na utkání a on jako stále řekne, že přednese básničku, jak se jmenuje, tak da zdravstvujet kladivo charoši srp. A teďka na to improvizoval a přednes básničku. Já to dneska si nedovu představit, že by některý hráč udělal. Já jsem nikdy nehrál v tak sympatické společnosti jako v tu dobu, když jsem byl ve Spartě. Mistrovská hra vynese Spartu na vrchol popularity a tak za ní v bojích proti vojenským a policejním týmům stojí nejen Praha. V temnu komunistické totality se každá výhra nad privilegovaným soupeřem jeví jako záblesk revoluce. Sparta byla takový ten Jánošík, třeba hokejový, který mstil taková ta příkoří s těmihle ad hoc zbudovanými mužstvy. Řekl bych, že v těch 50. letech, kdy tady vlastně byl sport a nic jiného nebylo, tak to mužstvo mělo pro tu Prahu, pro ty fanoušky ohromnou cenu. Jedna tribuna pokřikovala na druhou tribunu, vymýšleli si hesla a byl to takový krásný 3-hodinový zážitek chodit na ligový zápasy. V roce 1955 už Sparta náporu Rudé hvězdy neodolá a titul se stěhuje na Moravu. Rudá hvězda zvítězila 8-2 a stala se přeborníkem republiky. Pozitivní vibrace ale ve Spartě zůstávají. I díky tomu, že se v jejím dresu alespoň na chvíli znovu sejde legendární útok Rozeňák, Zábrocký, Konopásek. Ovace publika sbírá také nejslavnější obrana v dějinách klubu. Já jsem byl trošku takový útočný typ, Franta Tíkal, ten byl ten takový pes obranář a tak jsme s Vovkou hodně často jako spolupracovali a dávali hodně gólu. Na ledě oni dva byla dvojice, kterou když ji někdo vůbec objel nebo projel, tak to se říkalo, to je zázrak. Myslím si, že to tehdy v té éře byla skutečně jedna z nejlepších dvojic ve Spartě, která tam vůbec byla. Každý z nás udělal někde nějakou chybu v tom zápase, ale u nás neexistovalo, že bychom si někdy něco vyčítali. Vůbec neexistovalo. Prostě buď jsme jeden za druhého zaskočil, nebo se to taky nepodařilo, ale určitě jsme z toho nedělali tak, aby z tragédie, nebo si mysleli, že ten druhý to zavinil, to nikdy ne. Spartianská éra Vladimíra Zábrockého, protkaná 228 ligovými brankami, vezme po 10 letech nečekaný konec. Šéfa postaví mimo hru sázkařská aféra. Já jsem jednou potkal ve starých splavech
boxéra Tormu. A boxer Torma říká, vyhrajete teď tady v nějaký zápas přátelský. Jo, s Rudou Hvězdou. A on říká, tak to si to vsadíte, ne? Prostě jsme se domluvili, že když přijedou do Prahy, takže se nebudeme nějak moc tohleto, a že to uhrajeme nerozhodně. No, tak ono to bylo nerozhodně už po druhé třetině, já myslím 3-3. 3-3. A teďka v poslední třetině jsme nevěděli, jak to máme dělat. A ono se to všechno stalo nějak už v letech snad 57 nebo 58 a nic. A najednou v roce 1960 z ničehož nic bylo zveřejněno se seznamem desítek lidí jmenovitě, kdo všechno se na tom podílel, že to a teď pukly takové různé čestné sportovní soudy. Já jsem to nemohl pochopit, že mi spoluhráči Gut a tíkal, že sázeli, no dokonce Franta tíkal u toho soudu modlel. Ale to byla velká mašinérie, jako teď je ve fotbale třeba, tak to bylo asi dřív, to byli zápasníci, já nevím, jiný sporty. Já za celý život nikdy nic nikde, já jsem nikdy nesadil ani korunu, mě to nikdy nebralo. Sázení tady nějaký zcela určitě bylo a nějaká ta organizace, ale když dneska o tom mluvíme, to je jako kdyby, jako když někdo ukradne housku, a ukradne miliardu. Jirka Hanzel to odnesl, no. To patří, ten dostal vězení. Vězení, když to Gut, Tikal a ty dostali nějaký zákaz sportovní, něco. Já jsem dostal taky sportovní zákaz. Chtěli, aby šel na brigádu na Kladno, ale já jsem, ne. A šel jsem do Ostravy, do dolu. Když jsem tam přijel, tak byly veliký plakáty, že mě vítají horníci. Atmosféra domácích zápasů dostává na začátku 60. let novou dimenzi. Legendární štvanici mění Sparta za moderní sportovní halu, která se stane novým symbolem klubu. Lidi přišli, odložili si kabáty, v saku vytápěná hala, což bylo novum, bylo to prostě velký hokejový divadlo. To byl každý zápas vyprodán. A to se nedostali lístky a to byla i úžasná motivace pro nás. Jo. Když já jsem tam těch 18 letech začínal a přišel jsem tam a proti tobě ty tři patra a vyprodaný, tak jsem se jenom tak usmíval, říkám, je to krásný pro tolik lidí hrát. A padne na tebe taková euforie, že chceš dát dobře. Když jsem vstoupil do té haly a teď jsem nasal tu vůni prostě toho potu a těch bitev, které se tam už jakoby odehrály. Byl to fantastický pocit, byl to monumentální, jako v té době nebyla větší hala. Útok Sparty drží v éře po Zábrockém spolehlivé opory Šindelář, Adamec, Pokorný, Bukač nebo Charoust. Skutečné eso ale Sparta vytáhne až na podzim roku 1964, kdy v ní svoji misi zahájí Jan Havel. Honza Havel byl centr. Ten přišel jako centr a dost si na tom zakládal. A já jsem mu říkal, hele Honzo, jestli chceš hrát v národně někdy, tak nemůžeš hrát centra. Tady je centru, tam se nemůžeš dostat. Tím, že jsem se stal pravým křídlem, kde jsem byl předělaný z centra, a měl jsem to takzvaně přes ruku, že jo, tak mě samozřejmě v tu chvíli mi vyhovoval Begent. Jsem už panu Zábrockému taky řekl, že jsem obdivoval jeho Begent, že to byl můj idol, ale že si myslím, že jsem měl o něco lepší Begent, že jsem mu dával víc potřání. Střelec. Tam, když jste mu to dal 3 metry před modrou, tak to byl většinou gol, že on měl 3 rychlý kroky a výborný zápěstník. Gusta, ten nikdy moc nebránil, jo. Ten prostě byl na to opatrný, že on žádný bojovník nebyl. Ale co uměl perfektně, když dostal kotouč, tak ujel a my jsme mohli střídat. V 11 sezón nasází Jan Havel za Spartu 246 gólů. Velkou část z nich po přihrávkách svého osudového spoluhráče Jiřího Kochty. Vynikající bruslař, s vynikající střelou,
jo, který skutečně a talent. Jirka Kochta byl náš nejlepší útočník, který tvořil celou hru dopředu, dokonce i bránil. No a vždycky říkal Honzovi Halovi, hele, ty se nevracej, brusli v tom středním pásmu, najížděj si a jak dostanu puk, tak ti to dám do brejku a ono to fungovalo. My jsme opravdu leta letoucí tvořili dvojici, která vlastně tu celou Spartu neskutečně táhla, že jo. Já si myslím, že kdybychom my dva nehráli, takže Sparta toho zápasu prohrála. Víte, ono, bejt střelec a bejt konstruktivní hráč jsou dva velké rozdíly, protože ten střelec by žádný gol nedal, kdyby mu to ten spoluhráč nenahrál. Ale mě to bylo absolutně jedno, já jsem se z toho těšil a naopak jsem byl ten, který se těšil možná více z té nahrávky, jak z toho gola. V 60. letech umí Sparta zaskočit favority, když dokáže o titul připravit Bratislavu i Jihlavu. Stabilní postrach elitních týmů ale ze Sparty udělá až Luděk Bukač, který v Praze začne uplatňovat svoje poznatky ze zahraničních stáží. Já jsem byl ovlivněný tou Kanadou, ale já jsem ve stejném dalším roce, vlastně v období dvou let, měl možnost ještě podívat se teda do srdce ruského hokeje. V té Kanadě je to prostě fyzická záležitost. Na druhé straně v tom Rusku jsem viděl, že ten trénink je promyšlený a že je cílený na kondici a na techniku. Úroveň našich ligových mužstiev se velmi zvýšila. Velkou zásluhu na to mají trenéry. Jedným z nich je Luděk Bukač z pražské Sparty, který vstup do ligové soutěže byl ohromující. Takový despota, všechno, co řekl, tak muselo být vždycky podle něj a bylo to většinou vždycky dobře. My jsme dnes skutečně začali trénovat úplně neuvěřitelné dávky, že některý starší hráči, kteří byli těžší, měli zánět achilovek a takovýhle toho věční objání. Tenkrát Bukač nasadil takový metody tréninkový podle trasova, že to nebylo vůbec únosný. Některý hráči to nesli nelibě, ale Jirka Kochta, Franta Tikal i Honza Havel na tréninku dělali všechno a pracovali tvrdě, i když dneska vím, že ne všechno jim mohlo prospět. Ty metody byly na tu dobu moc tvrdý. Takže to mohli dělat Rusové v CSKA a ne my tady v Praze. Útočné manévry a zázraky mužů v brance musí stranou, když na ledě úřaduje železné kladivo Sparty. Energie Jaroslava Šímy se zdá nekonečná, stejně jako nadšení jeho fanoušků. Pro spartianský národ Spartanů znamená Šíma krev, Šíma srdce Sparty, jo. Prostě ten tam opravdu v každém zápase nastoupil a tu tvrdost rozdal všem, kteří přijeli. Tím, že jsem měl veliký fyzický fond, tak ho jsem mohl popustit ústu své vášně, bych to řekl v uvozovkách. A to bylo právě na popud Bukače, který říkal, za každou cenu budeš hrát tvrdě a za každou cenu budeš hrát na hráče, kteří prostě nám dělají potíže. Hala začala skandovat Šíma krev a Jarda Šíma do 5 minut někoho rozpáral, aby splnil divákům to, co si přejel. Například jsme hráli 4x s Košicema a 4x udělal odsez mozku jednomu hráči, protože furt měl ledu. Když ho trefili Jarda Šíma po 4. v Košicích, jsme hráli to poslední kolo a udal mu odsez mozku, tak se, když šel do šatně, jak se na něj vrhla manželka. Chtěla ho zbít, zvala na něj ty vrahu. To byla náhoda, že ten Brtáň skutečně jsem ho vždycky někde načapal a on to chudák odnes, až mi to bylo celkem úplně líto. Jak nebyl zákeřný, až myslím si, že byl až otevřený. Někdy šel i do toho souboje jako až příliš férově. Během 8 sezon se Jaroslav Šíma stane králem metropole. A umí i pobavit, když kvůli sázce projede Václavské náměstí na koni. Na ledě jde ale humor stranou. Zvlášť, když je ve hře jihlavský šéf Jaroslav Holík. To byla dvojka, která se nenáviděla. Jarda Holík vždycky prohlašoval, že když šel na Spartu, tak týden předtím už byl naštvaný. Jo. Nebo když Sparta měla přijet do Jihlavy. On to byl takový běc, který Pražáky nenáviděl. On obtěžoval Jirku Holečka, provokoval a podrážel mu nohy a píchal mu. A když za lehko to už tak ještě to chtěl propíchnout toho jistým kotoučem do branky, tak jsem přijel k němu a teď mu chci vynadat a on se ke mně otočil zády. A to už nevěděl, že to nezvládnu. Prostě ztratil nervy a v tu chvíli to vzal jak mačetu a chtěl mu urazit hlavu. To mě nějak nebralo, ta srabost od něj, když už ten faul udělal, takže se k němu nechtěl znát. No a tak to dopadlo v tom.
po mě nepodal ruku. A já takhle s tou rukou nataženou jsem jel a říkám, ty, to je nevidí. No tak jsem mu to opatil samozřejmě příštím utkání, že jsem mu já nepodal. A nakonec se to opakovalo několikrát, až to doznalo dobrého konce, tak to má být. Že prostě při jednom posledním utkání v Praze jsme si podali ruce a ukázali jsme všem divákům, že naše v uvozovkách nepřátelství končí. Vstup do 70. let se Spartě nedaří. Novou naději dá klubu až vytoužený brankář. S Jiřím Holečkem se najednou může hrát i o titul. To byla pro Spartu obrovská opora, protože se vědělo, že když co jsme my zkazili vepředu, nebo i u nás ve třetině, že Jirka je v takové formě nebo takový brankář, že nám plno vítězství vychytal sám. Jsem mu taky říkalo brankář plus dva, jako že vedeme už dvě branky dopředu, protože on skutečně chytal opravdu na tehdejší dobu famózně. Jsem šel do brány a řekl jsem tak, a teď 10 minut nedostanu gól. A teď do 10. minuty a lítal jsem tam jak zběsilej, abych to udržel. A když to padlo, tě 50. minuta, tak jsem říkal tak, a teď je druhý 10 minut a ani gól. A pořád jsem se takhle hecoval a vždycky jsem si ty úseky zmenšil, aby to nebyl celý zápas, že jo, najednou, tak na jednotlivé etapy a takhle jsem do toho chodil, do toho zápasu. Zatímco vlastní fanoušci stojí za spartanským týmem jako armáda, zbytek republiky si proti pražskému klubu postupně vypěstuje averzi. Během 2 dekád se ze Sparty stane terč, který je třeba zničit. Najednou ty lidi prostě na tu Spartu jako útočili. To už je takový, neútočili, ale měli z toho potěšení Pražáci. Pražáci. Vy tady vládnete, to je ten pragocentrismus. To určitě je ta politická věc, že to je panský klub Sparta, jo, to by dělali. A tím pádem to zůstává na všechny doby a to už se nezmění, to se nedá změnit. Na to chodili vládní činitelé, byli to komunisti, byli to prostě šajby, který dělali ve vládě a rozhodovali o Československé republice. A samozřejmě je, že ty hráči říkali, že jsme vládní mužstvo, že máme nejlepší podmínky a že prostě proti nám musí mydlit nás všude, že prostě vždycky se všechno prosadilo, že to dokázala vždycky Sparta a ostatní neměli nic a pravda to vůbec nebyla. Je to takový bombónek, na kterým si každý chce smrsnout, když někam přijede. To znamená nejenom ty hráči na ledě, soupeř, ale i diváci. A kdykoliv Sparta někam přijela, tak samozřejmě ta koncentrace podat dobrý výkon proti Spartě, tady byla od jak živá. Když si vzpomenu na Litvínov, když přijel Walter na Spartu, tak tam dokonce dal, my jsme prohráli tehdy 4-2, on dal 2 góly a ten tam začal v té chodbě, v tom tunelu, když se do něj začalo jít, tak tam křičel, tahle ta hokejka bude vystavená v muzeum Litvinova, která porazila Spartu 4-2, dal jsem 2 góly. Sparto postraná. Jsme měli spoustu dramatických chvilek v Košicích, kdy jsme utíkali k vlaku s báglama, za náma sehnala mé banda cikánů, nebo v té Bratislavě, tam ty lidi taky nunesli tu porážku toho Slovanu a vlastně utrhali stěrče a rozbili sklo a házali na nás kamení. V Brně nám chtěli autobus obrátit na bok. Když jsme přijeli do Vítkovice, jeden z nejprvních zápasů, tam takový ten havířský šedý mor ve starý kůlně Kotase, to byl stadion a tam křičeli lidi 60 minut čistého času, co se hrálo, by Pražaka do hlavy, by Pražaka do hlavy a také to bylo 60 minut, počali si o třetině, dali si pivo, vlezli jsme na led na druhou třetinu a zase celých 20 minut. A to ti kolikrát přijde potom i k smíchu, ne? Protože to není možné vydržet. Oni chudáci potom ani nemohli mluvit. V nynější době se tomu říká rasismus. V tehdejší době to bylo cikáne, bylo normální, že na nás křičeli. To nikdo nic neříkal, ale jako svým způsobem ty fanouškové chtěli vyprovokovat, vlastně, jak říkáte mě, že Žemličku nebo tohle. Hodně se jim to stalo na Kladně, kde já jsem na Kladně dostával desítky. Druhá stránka ty věci je, že si na to ty lidi zvyknou. Ty hráči si na to zvyknou, trenéři. Takže
potom, jak jsme jezdili, že jo, po vlastech českých a ono se to všude více či méně opakuje, no tak už to na ty lidi nepůsobí, že jo. To je prostě kulisa, která k tomu zápasu patří. Ostrý styl Bukačovy legie oživují kousky Pavla Richtera. Spartanská osmička rozhodí soupeře brilantní akcí i správně načasovaným pádem. Vždycky, když jsem hrál za Spartu, tak mě kluci z nároďáku řezali a pak, když jsme hráli v nároďáku, říkali, tak už konečně upadni. Jo, takže ono to bylo dvouseční, ale je pravda, že jsem občas nějaký ten pád nafilmoval nebo přifilmoval. Zdůraznil, já tomu říkám zdůraznil, aby ten rozhodčí to opravdu viděl. To vždycky o něm říkali, že ten by nemohl hrát v Německu nebo prostě v NHL, protože by ho tam zabili. A Pavel Richter byl tak šikovný, že prostě každý mu uhnul a ještě si někdy neudělal legraci. Pavel Richter byl takový vychcánej, který vlastně měl výbornou práci s tím pukem, udržel se na puku a uměl dát góla. Karel Holý do toho dal tu myšlenku, který vlastně jako center ty puky nám rozdával a trošku tu lineu dirigoval. Zatímco mě naši bafuňáři odepsali, přijela za mnou Sparta až do lázní a že prej mi věří, že se zvednu a tak dále, abych podepsal přestup, tak jsem to odepsal. Není to krásný? Tak já si zjistím služby a zavolám ti, kdy za tebou přijedu, jo? No, to bude nejlepší. Představ si, že mě chtějí zkoušet mezi Holýho a Richtera. Já jsem tomu nemohl ani věřit. Chápeš to? Když jsem to viděl poprvé, tak se přiznám, že jsem se smál. A co mě udivilo, že ten Rezek, ten hokejista, opravdu telefonoval ze spartianský šatny. Jo. To bylo, to říkám, kdy to točili, že jsme to vůbec nevěděli. Takže Rezek volal ze spartianský šatny, ale bohužel jenom seriál, to normálně ho neskoušeli. Profesionalismus v socialistickém sportu oficiálně neexistuje, a tak finance na hokej zajišťuje patronátní podnik. Spartianská sestava plní plán v barvách strojíren ČKD. Lidi vám fandějí, stadiony jsme měli tehdy vyprodaný a jel jste do Bratislavy, tam jste prohrál 2-1. Zase jste do vlaku, v 5 ráno se vystupovalo, halo, hlavní nádraží, Pražce se slyšel celý den. Vystoupil jste a říkal, tak pánové, bagáž doleva, jinak nasedněte na tramvaj a v 6 hodin jsou upíkači. Co se s tím ČKD Sokolovo natrápili? Měřili tvrdost, pružnost, zjišťovali strukturu složení, ale nic nebylo přesné. Já když jsem přišel do Sparty, tak ještě všichni hráči si do ČKD, do pokladny chodili pro peníze. V pražském ČKD Sokolovo zkoušejí nové zásady řízení. V oddělení převodových skříní pro lokomotivy zavedli nový systém mest a prémií. Tam byla fronta 70-80 metrů, tak zase na nás nadávali samozřejmě. Tak jsme poprosili vedení Sparty, aby nám to posílali na účet. Jo. No a pak jsme se dozvěděli, že už ani mezi ty dělníky nechodíme, že už na ně úplně vykašlím. Mě zařadili na funkci dílenský plánovat složité výroby. Neměl jsem vůbec ponětí, jako o co běží. Nicméně tohle zařazení jsem měl a tam jsem měl ten základní plat, který tomu odpovídal. Já si pamatuju, že jsem končil asi 3500 korun v ČKD jako umělecký zámečník. Dali mi takovouhle funkci. V 80. letech baví i šokuje spartanské publikum nová atrakce v Brance. Miroslavu Kohoutovi stačí dvě sezony k tomu, aby dal pojmu hrát hokej pro lidi nový rozměr. Když přišel Míra Kohout, tak ten vlastně překvapil všechny svýma teatrálníma kouskama a skákal po puku jak do bazénu, že jo. Já si myslím, že tím i ovlivnil ty protihráče, protože ty nevěděli, co on udělá, takže se jim splašili ruce a hodili to vždycky do něj a on to chytil. V Brně, kdy za úplného ticha, kdy Sparta, kdy jsme vedli asi 3-4-1, najednou on začal křičet, ať žije Kohout. Rozhodčí Schubert zcela úplně vyděšený zastavil hru a ptá se, pane Kohoute, co se stalo. A říká, vidíte tu atmosféru, tady mě nikdo nepozbuzuje, já se musím pozbuzovat sám. My jsme hráli přesilovku 5-3, já nevím, proti komu to bylo. A najednou celý stadion se začal smát a já jsem u puku a teďka koukám. A Kohout dělá kotrmelce a byl až na červený čáře. On se vsadil, že udělá 10 kotrmelců v průběhu hry. Se s někým vsadil o pár piv. Ty jeho různý skoky, kdy letěl 3 metry vzduchem, prostě roztažený ruce byl jak kočka, pak dopad třeba chyt ten puk, nebo ho třeba taky nikdy nechyt. Jo. Tak jsme my jako obránci museli to zastavovat na brankový čáře. Takže jo, ty lidi se prostě bavili. Mirek byl v tomhle skvělý. I když se o titul zatím nehraje, zůstává hra Sparty tvrdá jako víra jejich fanoušků. V zápasech jdou Pražané na samou hranici únosnosti a zbytek ligy provokují hokejem, který bolí. Hráči z Sparty se vždycky vyznačovali tím, že neuhnuli
z žádného souboje, aspoň v té mojí éře. A to bylo vlastně i součástí tréninku, byly tam prostě vymýšlené cvičení na bránění jeden proti jednomu, na napadání a tak dále. To jsou spíš takové víc hokejové věci, ale pravda je, že jak pan Luděk Bukač, tak i Pavel Vol nás k tomuhle tomu vedli. My jsme málo kdy prohráli za sezonu doma. Jako. Doma jsme všechny bourali ty mužstva, oni se báli. Kdokoliv přijížděl zase sem do Prahy, tak samozřejmě už tady v Průhonicích měl naděláno, protože věděl, že Šknu Lidovi, že dostane do držky. Možná vyhrál, dostane do držky. Někdo si dá panáka, aby se mu dostáhli cévy, no tak já jsem potřeboval vždycky někoho trefit, abych se nabudil a ten zápas hrál tak, jak jsem chtěl. Každý souboj musel být dohraný. Tvrdě, čistě, dohranej. No a to ty technický hráči jako nemají moc rádi. Pokud útočník soupeře prostě třikrát v rohu dostane ránu, tak po čtvrtý už se mu tam úplně moc nechtělo. Takže něco na tom je. Právě obránci jako Standa Hajdušek, Láďa Vlček, Ervin Tatek za tým mojí éry, Honza Reindl, který byl super obětavý hráč, který padnul do každé střely a šel do každého souboje. A i v podstatě ty útočníci, Jirka Jána, Mirek Kasík a další, tak tenhle hokej prostě měli v sobě a to byl projev Sparty. V roce 1985 dostává spartanský kolektiv potřebný směr. Svým hráčům ho umí nezapomenutelným způsobem ukázat nový kouč, nepřekonatelný motivátor Pavel Vol. Já jsem zažil, když já jsem začínal a on byl asistent Luďka Bukače. A byl vlastně, jak se říká, druhý kolo uvozu. Když Luděk Bukač nebyl na tréninku, tak se tam každý dělal, co chtěl za Pavla Vola. Pak Pavel Vol šel do Německa, že ho trénoval, přišel z Německa a přišel jiný člověk. Mluvil jinak a prostě to mužstvo, on něco řekl a to mužstvo šlo. Pan Vol, to byl opravdu trenér s velkým T. Člověk, psycholog, člověk, který hokej velmi rozuměl a dokázal to mužstvo dost stmelit. Měl tu duši těch hráčů, prostě dokázali zblbnout, když se to řekne takhle, dokázali zblbnout, že ty kluci tam padali po držkách prostě a to bylo to umění. Pavel Vol, kdyby řekl třeba tady se postav na hlavu, tak ten hráč se tam postavil, protože Pavlovi Volovi všichni věřili. A Pavel Vol z té generace těch nejlepších prostě trenérů byl on ten nejlepší. Klidným hlasem vysvětlil, že tohle utkání není normální utkání, že to je válka, tu válku musíme vyhrát. A teď jste cítil, jak vám takhle jdou ty mravenci těma žílami, jak se vám začíná dělat bílá pěna úst. A v tu chvíli jste prostě byl naprosto připravený jako ten pravý Spartan do té války a prostě tu válku vyhrát. V době, kdy se nedaří, umí Pavel Vol využít i pověrčivost hráčů, když do kabiny pustí zvířecího maskota. V momentě, kdy ten Láďa Vlček přines toho černého kocoura do té kabiny, toho Mikeše, tak v tu chvíli, jako když do toho mužstva prostě přijde a vrátí se sílou. Kocoura byl talismán a Kocour jezdil s náma autobusem na zápasy. Byly momenty, kdy Pavel při té přípravě na utkání, těsně než jsme šli na led, tak měl černýho kocoura na rameni a burcoval nás do utkání. V Košicích na letišti Mikeš se nějak vymknul kontrole, no a běhal tam normálně, vyběh z klece a my ho honili po letišti, za náma všichni ty policajti, co tam měli na starosti to hlídat. Než jsme jako Mikeše dohonili. No a samozřejmě na těch cestách vlakem a autobusem Mikeš jezdil s náma a byl to náš miláček. Nejsilnějším kalibrem Volova souboru je jeho první útok pod vedením elitního centra Jiřího Hrdiny. Nejhezčí branku utkání dal Hrdina. Objel třetinu, podíval se a zavěsil. Vypracoval se ve výborného hráče, který byl silový hráč, výbornou střelu a dobrý bruslení, takže vlastně jeho prospěch byl v té střele a v té vlastně zarputilosti, vlastně dostal se do té brány a střelil ten gol. Kluk, který věděl naprosto přesně, co chce a za tím cílem si šel. Navíc velmi kamarádský, veselý, prostě bezvadný parťák. V té době my jsme s Davidem Volkem a s Jirkou Doležalem hráli opravdu výborný hokej. V podstatě jsme patřili k nejlepším útokům v celé extralize. Co se bodování týče, hrozně jsme si rozuměli jak na ledě, tak i mimo led. Jako takový draveček, který uměl zakončit. Já jsem spíš ty puky rozehrával v tom závěru té kariéry tady
a tak nějak jsem kontroloval tu hru z toho prostředka. Jirka Doležal byl velmi, velmi dobrý bruslař s citem pro defenzivní práci, takže v podstatě v tom útoku se skloubily vlastně všechny ty tři prvky toho, dá se říct, moderního hokeje. Elitní první útok se Sparty rozpadne v nejméně vhodný okamžik. Jiří Hrdina odchází do NHL a emotivní finále 1988 proti Košicím jeho bývalí spoluhráči nakonec ztratí. Málem osudná klička před branku. Košice dávají gól. Kromě prvního centra Sparty schází větší klid v brankovišti. Vedle spolehlivých zákroků totiž Jaromír Šindel umí předvést i dokonalý zkrat. Brankář Sparty dostává 10 minut, pak dokonce utkání, ale stále není řádění konec. Odcházel Jarda Šindel do Finska. A teď jsme věděli, že prostě potřebujeme mít kvalitního brankaře. No tak jsme vytipovali Petra Břízu, jednalo se s Budějovicema naprosto jako otevřeně, férově. A Budějovice řekli ano, pokud chcete Břízu, on chce do Prahy, tak my chceme jednoho ze tří reprezentantů, kteří v té době byli v národním mužstvu ze Sparty. To byl Hosták, Doležal a nebo Tomáš Jelínek. My jsme byli na soustředění s národním mužstvem a tenkrát za mnou přijel Mírek Kunej, že Petr Břízar jde do Sparty a že chtějí adekvátní náhradu z národním mužstva, že jsme byli tři hráči pouze tam. A ptal jsem je výslovně, jestli chci jako jít pryč a říkám, že ne, že prostě nikam nepůjdu. A s tím Míra odjel. Řekl, že ne, ale přesto jsme ho tam poslali, tak to bylo hrozně nepříjemný. Nakonec z toho vznikl pravděpodobně asi nespopisovaný první hokejový trade v československé extralize. Vnímal jsem to, že pro Tomáše to bylo velmi těžké. Teď je to normální, tenkrát vlastně Štreka, Praha, Budějovice si nikdo neměl představit, co jak bude, malí děti doma, takže takzvaně hozený přes palubu. Já jsem byl osočován, že to je bezcitný zacházení s hráčem vůči jeho rodině a kořenům pražským a toto. No jenomže potom ten další vývoj ukázal, že my jsme udělali dobře, protože s Petrem Břízou jsme vyhráli titul. Centrum sametové revoluce má i svůj hokejový rozměr. Sparta hraje znovu o titul a válku nervů s Trenčínem otevře dvěma výhrami na Slovensku. Nádherný. To prostě bylo úplně neskutečné. Tam 2,5 hodiny před zápasem už byl vlastně plný stadion, už tam byli, užovali. Tam jsme nemohli jako v teplákách vidět, jak se podívat k ledu, protože to by byla úplně jak červený hadr na bejka. Klíčové byly ty první dva zápasy v Trenčíně, které byly pod relativně velkým tlakem. Hráli jsme hodně oslabení a podařilo se nám vždycky z bejku odskakovat a udržet to vedení. A to byl asi základ. Tý zápas byl velmi hrocený, bylo tam hodně šarvátek, hodně potyček. První gól jsme dali až, mám také pocit, v půli zápasu na 1-0, mám dojem kolem 30. minuty. A pak, které jsme nasypali, pak Trenčín se položil, nasypali, máme jsme vyhráli 7-1. Takže obrovská euforie. Bylo dobrý šílenství. Jsme byli obstoupení lidma a vlastně jsme se neviděli. My jsme se pak týkali v kabině. To tam procházeli, někdo přijel za minutu, někdo za 5, někdo za 10. Prostě ty lidi nás nepustili. Mělo to i svoje kouzlo, tohle, ale samozřejmě já si myslím, že to byla taková kaňka. Pro mě to zkazilo tu výjimečnost toho okamžiku, protože když zvedáte pohár na hlavu, tak chcete mít vedle sebe ty spoluhráče, kteří s vámi ten pohár vybojovali. Chcete se prostě držet za ramena, možná nesmyslně objímat, ale to je taková ten pocit absolutní euforie, kdy ty emoce úplně stříkají a chcete vidět ty svoje bojovníky. A my jsme prostě byli ztracení. V těch 11 jsme vyjeli z haly a všude okolo haly, všude klid, všude ticho. Praha si žila svým normálním večerním pátečním životem. Jo, to když člověk potom slyšel, co se dělo v Košicích, když vyhráli Košice, co se dělo ve Vsetíně, když vyhrával Vsetín a tohle, no, tak ta Praha v tomhletom byla zase nad věcí. To prostě titul, ano, vyhráli jste po 36 letech, ale Praha se z toho nezboří. S turbulencí počátku 90. let vyvedou Spartu finance mecenáše Antonína Charouze. A s koncem Československa zakotví v Praze po vypjaté sérii s Vítkovicemi i poslední federální titul.
byl kdyby jenom tenisáky, to byly zapalovači, lítalo to na stíjačku, no, prostě se s tím počítali, jako to samozřejmě asi by to v tom sportu být nemělo, ale takhle to prostě bylo. Oni to nepřinesli tenkrát Vítkovice, Franta Čeník přines pohár na stříčku 10 minut před koncem a tak si ho tady to, už vemte a takový scény. Ježišmarja, to byla ostuda obrovská, jsme vůbec nechápali, proč tam jde, proč to má v ruce, proč nám ho tam dal. Pepík Orešovský stál, ten byl jak opařený. To mužstvo, proti kterému je to zaměřený, se více semkne, více zabojuje, více unese zvýšenou tvrdost a tak dále. Takže v tomhle tam ty lidi nedělají nic, co by mělo nějakou logiku. Naopak si myslím, že to je proti smyslu. Hned v prvním ročníku české extraligy uvíznou federální mistři v krvavém semifinále proti Pardubicím a jejich čekání na triumf se protáhne do dalších sezon. Dvakrát za sebou zastaví Spartu v cestě za titulem semifinálová porážka se Vsetínem. Mistrovská sestava se rodí až na podzim 1999. Nepovedený start do sezony sice stojí místo trenéra Pavla Richtera, dál už ale mužstvo jenom stoupá. Pod vedením Františka Výborného a opět s Petrem Břízou v brance nakonec Sparta vsetínskou nadvládu přeruší. Bylo to výborně poskládaný od mladých po starý. Každý k tomu dal ten svůj hokejový svoje životní zkušenosti a říkám, hlavní byla ta dobrá parta, to jsou věci, na které člověk pak nikdy nezapomene. To bylo, si myslím, takový nejsilnější, nebo co jsem, a nejspartanější mužstvo, jaký jsem měl. Sedli jsme si samozřejmě jak lidsky, taky po té herní stránce na ledě a to mužstvo šlapalo jak hodin playoff, jsme proběhli, mám také pocit 9-0, že jsme neprojeli jediný zápas. Tomu to bylo naprosto výjimečný. Atmosféra ve Vsetíně byla taková slivovicová. Tam to bylo cítit už při vstupu na rozbuslení, že se pálilo. Z hlediště na nás lili pivo. Někdy to možná i pivo nebylo, bylo to mnohem něco horšího. Ale nás to spíš nakoplo. Velká šance a je to gól, David Výborný. Sparta získává mistrovský titul. David Výborný tam došťoural takový ten typický playoffový gol a zvláštní, že jsme pak prostě byli schopni ten zbytek toho utkání odehrát naprosto bez problémů. Po roční přestávce má Sparta titul zpátky a svoji sestavu dál vylepšuje posilami z krachujícího Vsetína. V finále proti Vítkovicím rozhodne první dvojice přeběhlíků Michal Brož a Ondřej Kratěn. Kratěna jede sám na trvaje. Kratěna a Sparta vede 2-0. Brož a nakonec Kratěna dává gól. Sparta je tedy znovu mistrem. Ve Vsetíně je hezky, ale Praha ty kluky jako lákala, že jo? Protože si myslím, že tady viděli jako uplatnění dlouhodobí. Na tom trhu se najednou objevilo několik hráčů, kteří byli velmi žádaní. Sparta v té době byla prostě bohatý klub, takže samozřejmě po nich šáhla. Michal Brož, Ondra Kratěna a Tomajko, mám takový pocit, a ty už začali táhnout, ten tým už byl nějak v té Spartě a začali přebírat takový to žezlo toho vedení týmu, toho jádra od těch starších hráčů ode mě a já nevím, Pavla Šereka, Jarda Nedvěd a další. Vítězný duch se po dvou titulech na počátku nového tisíciletí rozpouští ve víru změn. Sestavou kolují desítky hráčů, ale společnou řeč hledají jen stěží. Kritický moment pomůže až spartanská mobilizace, kterou vyhlásí nový prezident klubu William Sivek. Prošli jsme si nějakým tím pekelným údolím. Byli jsme 13. V podstatě nechodilo mnoho lidí. Sparta měla těžké ekonomické problémy a do toho přišel nový prezident a nastartoval takovou vlnu euforie. Vilda Sivek, že jo, chodil mezi ty lidi, že jo, nebylo mu dobře, že jo, byl s nohama měl problém a prostě skákal tam s těma lidma, že jo, zase zblbnul, zase to bylo o tom, jak ten Pavel Vol, zblbnutí prostě, že jo, šál, já už to začalo, kotel, prostě rozhejbali to, najednou se chytli ty lidi. Spartanská obroda vrací do hry bývalé klubové opory. Františka Ptáčka, Jiřího Vykoukala, Jaroslava Hlinku nebo Jiřího Zelenku.
a v bráně dostane novou šanci veterán Petr Břízek. Už jsem trošičku cítil, že Sparta řeší problém, kam s ním. A bylo mi řečeno, že pokud budu chtít zůstat, tak můžu zůstat, ale že mě nebudou přemlouvat. Jsem hrozně rád, že tato podvýšková budová volba byla pro mě naprosto prioritní a že jsem nevolil nic jiného. Ten Petr před tím playoffem začal i fyzicky na sobě hrozně pracovat. Jo. Tam to byly prostě po našem tréninku hlavním, půl hodinu si tam vytipoval, on si vytipoval hráče, který on chce, který mu vyhovovali a ty to skutečně tam do něj prali půl hodiny, prostě ten přišel, to prostě samozřejmě všechno mokrý, to z něj lilo, ale takhle on se prostě dokázal servat, aby se připravil. Já vždycky na ledě, když jsem ho slyšel, jak tam řve něco z té masky, tak byť jsem nerozuměl co, tak člověka to pozbudí, probudí, donutí ho to něco prostě udělat, takže on jak se chová na ledě, tak to uměl i v té kabině, prostě vybouchnout jak sopka. Já si myslím, že pro ten sport je tohleto správný a důležitý. Finále 2006 patří Praze. V boji o hlavní město vyzve Sparta poprvé v historii rivaly ze Slávie a v epických bitvách s nimi získá svůj 7. titul. Začátek toho hesla se štítem nebo na štítě, protože jsme věděli, že můžeme přijít poražení, ale že proto uděláme všechno, aby se tak nestalo. Pozor na Tona, ještě na druhé straně Straka dává gol, Sparta vyhrává 2-1 v prodloužení. Ty kluci už byli tak nastavení, prostě, že nic jiného neexistovalo, šli přes to opravdu. To připadalo trošku ty Termopily, no tam jako to opravdu to bylo úžasné, to klukům, to jsem si hrozně vážil, opravdu to byla čest za nima stát na té střídačce. Sparta vítězí a získává 7. titul v historii. Ta rivalita i prostě ten náboj, který to finále mělo, tak to bylo geniální zážitek pro hráče. Spartianská vítězství nového milénia řídí klidná síla na střídačce. František Výborný nepotřebuje velká gesta, aby dokonale využil potenciál svého týmu. Dá se říct navenek takový pohodář, dokázal tým stmelit, hráči za ním šli, jak ty mladí, tak ty starší, což je alfa omega té chemie v tom týmu, aby fungovala. Hodně často si myslím, že mu vyčítali, že je moc hodný na hráče, ale právě tohleto, jak byl prostě s náma, dokázal nás spojit po té lidské stránce, tak to strašně tomu týmu vždycky pomohlo. Prostě si to sedlo a ta komunikace mezi náma a ním byla naprosto bezproblémová a my jsme byli velmi vděční, že takového trenéra máme a v podstatě jsme hráli za něj. Jádro mistrovského týmu má František Výborný pohromadě i v sezóně 2006-2007. Jenom Petr Bříza už obhajobu vítězství proti Pardubicím prožívá jako generální manažer. Ondřej Kratěna a Sparta vyhrává první finálové utkání 5-4 v prodloužení. Tón proti Lašákovi. Necík ještě na druhou stranu Kratěnovi a Sparta vede 2-0. A po roce se v T-Mobile aréně znovu oslavuje. My jsme měli to jádro, který mělo prostě 7, 8, 9 lidí a každý z nich dokázal stát, každý z nich dokázal popsat poměrně natvrdo příčiny, proč nehrajem, dát ten apel na spoluhráče a na celý tým, abychom se probrali a bylo to věrohodné. V té kabině, když jsme seděli, podívali jsme se doprava, doleva, tak člověk věděl, že prostě to dneska půjde. A když to nepůjde, tak ví, že tam každý nechá maximum a že prostě se stát může cokoliv. My jsme vždycky hledali tu výzvu a to je ten důvod, proč jsme měli tolik titulů. Síla Sparty povstala z příběhu hokejových generací. Je to umění a odkaz legendárních hráčů, emoce slavných vítězství i porážek, oddanost věrných fanoušků. Hrdost a odvaha národa, který do životních bitev nosí na hrudi terč s velkým S.
Když někdo řekne Sparta, tak všichni vědí, že to je v Praze a co to je za klub. Kdyby třeba to byl obytnej dům, tak bych se tam přestěhoval. Mě Sparta doslova ovlivnila můj život. Ten život je pro mě úplně jiný, než byl předtím. To je zásluha Sparty. Jsem na to moc hrdý a děkuju Spartě, že mě vzala pod své křídla a všem těm klukům, kterýma jsem mohl hrát. V hokeji poznáte velmi rychle charaktery lidí. V momentě, kdy hokej bolí a teče krev, poznáte prostě, kdo vlastně veme tu vlajku a vstyčí a řekne tak, páno, jdeme do té války. Já jsem nikdy nechtěl dopustit, aby někdo o mě mohl říct, že jsem jako Spartan vypustil nějaké utkání, anebo že jsem nehrál tak, jak se od Sparty čeká. Já jsem byl těm lidem hrozně dlužen. Dlužen to právě, že chodili fandit a když jsem viděl, jak fanděj mě, tak jsem si říkal, to teda fanděj celé Spartě. To, že přijdu v tomhle drezu na led a celá ta hala čeká na to, že mě porazí, tak jakoby ten až jako gladiátorský kontext je neskutečně rajcovní. Jako nakažlivá nemoc, prostě buď se nechám nakazit, nebo to vzdám a uteču. Prostě. A tak jsme to vždycky chtěli, aby jsme nakazili ty hráče, kteří sem přišli noví, kteří sem přišli, aby se nakazili tu naší krvní, tu zdravou, nádhernou. Je to prostě Sparta, je to oddíl, který si myslím v historii nemá vůbec šanci být nikdo lepší, prostě je to Sparta moje.